Takže ahojka, zdravím vás a vítám u dnešního videa a dneska je to opět Drifting LPS a druhá část, i když teda jsem tam vlastně byla už po třetí na tom bližším trhu, tak vlastně po druhé jsem to nějak nenatočila, protože jsem sehnala vlastně jenom 5 pečepáků, ale tentokrát jsem jich tam sehnala opravdu dost, takže let's go, jdeme se na ně kouknout. Takže úplně první pečepák, nebo pečepák, který mám největší radost, je tady tahle stá. Nádherná kolie. Vlastně už moje třetí kolie. Takže super. Teda se mi líbí. Akorát teda někdo by asi očividně pojmenovala Tom. Každopádně je fakt moc pěkná. Jsem s ní moc spokojená. A prostě co k tomu dodat. Pak je tady tenhle ten cocker spaniel, který mě osobně se nikdy nelíbil. Prostě nevím. Ale tak jsem ráda, že ho mám, protože do sbírky se hodí. Ale teď, když ho vidím, tak jako nemůžu říct, že by se mi moc nelíbil, je prostě pěkný. Je teda v blbým stavu, ale vlastně ho nějak dostanu. Tady ty třpisky teda úplně nevím, ale tak tam může zůstat. Jako, není to úplně tak blbý, ale tady je toto. Opravdu nevím, jak se mi s ní povede dostat, ale tak uvidíme, no. A pak je tady zase někdo známý. A to je tato hecká. Ano, vím, že už ji mám po třetí a... jo, ale mám na ní asi nějaký štěstí. A rozhodla jsem se, že je budu sbírat, jo. Takže až se nějaký uvidím, tak se koupím. A uvidím, kolik se mi jich podaří nesbírat. Takže let's go, no. Takže páně tady zase má trošku ohryzlé tělo, ale udělám s ní nějaký kostým, udělám s ní mořskou panu. Chtěla bych ji udělat tady takhle ocas nebo něco prostě takového. Ale rozhodně si ji nechám, protože byla zadarmo. Takže typka mi ji dala zadarmo, protože si mi říkala, že je prostě poškozená, pokousená, takže mi ji dala zadarmo, takže to se vyplatí, no. Ostatní pečepáky vám ukážu v tom nějak zběžně, protože už nám moc času. Takže vám tady k ním nebudu úplně říkat nějaké věci, ale snad nevadí. Každopádně jsem to fakt ráda, že se mi podařilo všechny sehnat a jdeme na to! Takže to by tak bylo asi všechno pro dnešní videjko. Doufám, že se vám líbilo. A očekávajte někdy další díly, až půjdu zase někde na blížší trhy. Protože mám na to asi očividný štěstí na ty pečpáky. Takže super. Každopádně taky, co týče videí, tak očekávajte někdy update sbírky. Dost lidí mi na to i psalo, že bych chtělo update. A jo, co se týče fantazie, tak třetí díl opravdu netuším, kde bude, tak se mi prostě neptejte. No a jinak, teda až budu mít zase někdy čas, tak se budu věnovat natáčení filmu jednoho. To nevím, jestli se mi nějak podaří vůbec ho dodělat nebo udělat, protože mám vlastně jenom část scénáře. Nicméně teda uvidíme a mějte se pěkně a ahojky!